vás vítám u dalšího videa. Jsem velice ráda, že jste si tohle video pustili a bude to video o velice důležitém psím umu, a to o reakci na jméno. Hodně lidí to podceňuje, ale je to, myslím si, spolu se přivoláním to nejdůležitější, co můžete svýho pejska naučit. Reakce na jméno má být taková, že to má být až reflex. Jakmile pejsek uslyší svoje jméno, tak se mu má cuknout a má vyhledat vaši pozornost. Může to být i životozachraňující. Říká se, že pejsek by měl mít krátký, výrazný jméno. A když pejska přivoláváme, že bychom ho měli přivolávat, aby na konci bylo měkké I, protože to měkké I nemůžeme říct tvrdě a tím pádem nemůžeme volat třeba Azore, protože když budu volat Azore takhle naštvaná, tak ten pes už v tom hlase cítí tu emoci, ale když třeba budu mít tady Tymíka, budu volat Tymí, tak si to zkuste zavolat na straně Tymí. Protože tam je to I, který je takový veselý, zpěvný, ladný psovi do ouška. Tak, máme tady dva kavalíři kluky, já toho využiju, protože moji psi to oslovení na jméno znají a navíc tyhle dva kavalíři kluci jsou takový jako hezonký a mě se furt pletou. Takže máme tady Tymíka a Naira. Zkusíme si to oslovení na jméno. Takže máme tady Nairo a tamhle nám sedí Tymí. Nevím, jestli ho vidíte, zkusíme zavolat Tymíka. Tymí! Podělím! Super! A jakmile se otočí, tak vlastně ho dá tam se. Tak takhle to má vypadat, takhle má vlastně psovat, mít tu pozornost od těch svých psů. Je to super, není, že takhle na mě celou dobu koukají, ale zkusíme. Nairo! Super! A když ten pejsek viděli jste, jak sebou cuknul, tak v tu chvíli já dávám ten označovač správného chování a chválím. Nairo! Super! Ano! Ten pamousek dáváte od sebe, aby ten pes, když slyší ten svoje jméno, pádil za váma pro ten pamousek k vám, ne že jim ho budu nosit milostivě pánům kavalírům, jo. Tak já jim odhodím pamousek, běžte. Tymí! Jo! Super! Běžte. Tak. Nairo! Super! Ano, pojď, pojď, pojď. Takže takhle učíte to oslovení na jméno. Cílem toho je, že když vyslovíte to jméno, ten pes by měl úplně takhle. No. Teď se mi to teda zrovna mi jdou z konceptu. Běžte, běž.